Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na výpočet vnitřní hodnoty u společnosti, kterou nemám ve svém portfoliu, ale vůbec nevypadá špatně. Dali jste mi vlastně na ní typ vy, uh, my, sadující. Jedná se o společnost ne z Ameriky, ale z Evropy. Francouzská společnost s názvem Moon Hennessy Louis Vuitton Dřív se jmenovala trošičku jinak, ale jelikož do sebe tedy nakupovala, prováděla tedy nějaké spiny, případně nějaké akvizice různých značek a různých společností, tak se teďka jmenuje Mout Hennessy Louis Vuitton. Tykr LVMH, možná i někdo z vás zná, opravdu velice kvalitní společnost, ze sektoru vlastně základní spotřeby nebo spotřebního sektoru, kde jsou oblečení, doplňky, luxusní zboží, je, jsou tam vlastně i parfémy, i vlastně nápoje, tím myslím hlavně šampaňské, šumivé vína a něco podobného. Opravdu ta společnost je velmi kvalitní a nikdy jsem k ní nepřičikl ani těm značkám, slyšel jsem sice o nich, tedy o některých, ale jsou opravdu hodně drahé, Samozřejmě některé ty jejich sekce, části jsou levnější, aby se tedy mohli koupit i normální lidé třeba aspoň jednou za život. A opravdu mě velice překvapilo to, že v období covidu, případně mírně po covidu, ta společnost opravdu ty tržby, zisky, celkové příjmy vůbec vlastně nestratila. Což mě opravdu hodně překvapilo a opravdu je vidět, že ta vyšší sorta lidí, to 1%, to případně 10% nejbohatších lidí na světě opravdu stále tu spotřebu, ať je opravdu recese, není recese, dlouho dokáže udržet na relativně vysokých úrovních a opravdu to, tuto společnost skoro vlastně vůbec nezasáhlo, což samozřejmě bylo pro mě velice zajímavé, protože to společnost, jak jsem říkal, ze sektoru toho spotřebního zboží, spotřebního sektoru, oblečení, obuv, kabelky, ty nápoje, parfémy a společnosti samozřejmě, co se týká technologických, jako Microsoft, Apple a další, tam bych to dokázal pochopit, bez toho si asi život nedokáže představit, bez toho oblečení si myslím si, že si dokážeme život představit s tím, že budeme mít prostě rok. Dva to oblečení prostě stejné, neúplně to nejnovější. Takže hrozně mi to nadchlo, proto se podívám na výpočet vnitřní hodnoty u této společnosti a je možné, že bych ji třeba zařadil do svých top 15, 16 společností jako další společnost, protože opravdu mi přijde eh, velice kvalitní, s tím, že bych ji opravdu nemusel tak moc často sledovat, ale co se týká těch maximálně 20 společností, myslím si, že by tam velice pěkně Zapadla právě jako další kvalitní společnost. Minimálně si ji dám třeba do hledáčku, proto si provádím výpočet vnitřní hodnoty pro tuto společnost. Pokud se vám toto video bude líbit, tak rozhodně nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a půjdeme na dnešní video. Jako první se podíváme na výsledky této společnosti a to právě za třetí kvartál roku 2023, samozřejmě v porovnání s dalšími kvartály. Podíváme se i na to, jak vypadají v současné době její hrubé marže, operační marže, čisté marže, opravdu velice pěkně. Takže když se na to podíváme, vidíme jako první tabulku příjmů celkových tedy tržeb rozdělených po segmentech, když se na to podíváme, mají tady tedy i ty nápoje, vines, Spirits, Fashion, Leather, Goods, další, další mají vlastně i náramky, prstýnky, takže vlastně nějaké ty klenoty, vlastně náramky, prstýnky a další a potom je tady další segment. Když se podíváme na celkové tržby za právě třetí kvartál roku 2023, tak ty dosáhly skoro 20 miliard, pozor, počítá se to tedy. V eurech, když se podíváme na 9 po sobě jdoucích měsíců, jsme na nějakých 62 miliardách. Když se podíváme zde na tabulku v pravotu menší, vidíme tady hrubé marže, skoro 70%, což je prostě skvělé, že mají takové e, vysoké marže, operační marže 26 a net profit marže, vlastně ty čisté marže na uhrovní podle mě 19% jsou rozhodně v pořádku. Když se podíváte na společnosti, jako je společnost Nike, tak uvidíte, že ty marže se na takovýchto úrovních nepohybují. Případně máte nějakou jinou společnost, kde ty marže ty hrubé třeba mají podobné, ale ty čisté marže jsou opravdu taky velice pěkné, kolem úrovně těch 20%. Když se podíváme dále, tak to je tabulka růstu jednotlivých segmentů v procentech. Opět porovnání 9 měsíců roku 2022, porovnání 9 měsíců v roce 2023. Vidíme tady reportovaný růst, potom tu je organický růst, my se díváme na ten reportovaný růst, kde vidíme nárůst tržeb velice pěkný o nějakých 10%. Co nám klesalo, jsou právě ty říct, nápoje nebo alkohol, vína, šumivé vína, šampaňské, potom ostatní sektory vidíme, že nám rostly, tady ta část Dalších aktivit tu vlastně není vůbec zapsaná. Když vidíte, že tady nějaký mírný nárůst taky byl, ale pravděpodobně je ten nárůst do desetin procenta, takže to tady ani nepočítali. Když se na to podíváme, Fashion leather, asi ten největší segment plus 11%, Parfumérie, Kosmetika plus 8% watches and jewelry, tady to jsou vlastně ty náramky nebo šperky, selective retailing, taky jeden z těch větších sektorů plus 23%, takže opravdu ten pěkný nárůst tam stále pokračuje, co se týká celkových příjmů. Když se podíváme dále, podíváme se na mapu, což je velice zajímavé, se podívat na to vlastně, z kterých částí světa získávají vlastně největší příjmy, tražby, Vidíme, že Amerika je na nějakých 24%, potom je tu další trh, který byl tedy 13% a teď je, nebo byl tedy 12%, teď je 13%. Když se podíváme dále, potom je tu Evropa, tady nějakých 16%, Ázie, velice zajímavé, Ázie, kde se tedy říká, že ty azijské země jsou spíše právě, si mají menší kupní sílu než my, tak je zajímavé, že opravdu těch tržeb je tam 32%. Japonsko zase se mi zdá zajímavé, že málo, 7%. Potom tu máme tu Evropu bez Francie, 16%, a Francie samotná dělá 8%, takže opravdu velice pěkně vidět, že opravdu není tu nějaký opravdu velice dramatický jeden segment, co se týká státu. Asi nejvíce vidíme tu Ázii, kde je tedy třetina tržeb, takže. Samozřejmě je možné, že se nám to trošičku bude proměňovat, ale opravdu nějaký převratně velký rozdíl tu není. Francie je vlastně samostatná. Kdyby jsme tedy dali celou Evropu s Francií, tak jsme vlastně na čísle 24%, takže 24-24 z Ameriky. Další potom vlastně trhy 13%, vlastně ten zbytek světa Japonsko 7, tady je to samozřejmě nízké, ale Japonsko prostě není zase tak velká země. Asie tady vlastně celá Azie, jak Čína, tak Indie i další země a takhle to tedy je rozděleno. Teď se podíváme na další část a to jsou pro ty zajímavé značky, jak jsme se na to dívali u společnosti Nike, že jedna z těch oblíbených stránek na oblečení, případně obuv je i společnost Nike, tady vlastně vidíme obuv, co nás zajímá je ten Louis Vuitton, právě to jsou ty hlavní jejich brandy, kabelky, potom je tu další jako Chanel, potom tu vidíte další část oblečení, Shine, American Eagle, další části, tady máme Amazon, Walmart, kosmetické části, L'Oreal a další segmenty, na to se samozřejmě podívám, další značky, Victoria's Secret tu vidíme, a další z těch zajímavých. Ale vidíme Louis Vuitton, tady kabelky na druhém místě. Když se podíváme na společnost právě Louis Vuitton. Tak eh, podíváme se na to, jaké akvizice, kdy vlastně nakupovali, jaké značky. Teď je to vlastně Mount and Louis Vuitton. Vlastně dohromady vidíte, že je tady dohromady Dior. Tady je to Hennessy, separatuje, to je velice známá věc. Eh, potom tu máme další části, Fred, tady ty to moc neznám, Kenzo, ale vidíme tady další jako Pucci, Rosamund, Zenit, co tu je dál, Hublot, uh, Rimova, ano vidíte tady další značky, ano Tiffany vlastně tady je a další, takže opravdu vidíme kdy vlastně dělali jakou akvizici, poslední akvizice je uh, PD Monte v roce 2022, Off-White tu je vlastně jsou tady ty vína, Shendon uh, uh, šen, vlastně, Mout Shendon vlastně to jsou ty uh, šampanské, Don Perion, to je vlastně taky šampaňské. A vína, velice opravdu eh, drahá. Vidíme to vlastně začátek Louis Vuittonu, a potom postupně se tedy dostávali eh, dále. Když se podíváme dále, tak vidíme opravdu ty nejznámější, asi eh, značky. Od ní, když se na to podívám, vidíme tady Louis Vuitton, Hermes Paris, Chanel, Gucci, tu je Dior, eh, Rolex, a vidíme, že ta největší opravdu značka, ten Brands, je právě společnost Louis Vuitton, která má právě. Co se týká těch celkových tržeb na těch svých brandech, 124 miliard, toto už je ale v dolarech. Na druhém místě Hermes Paris, Chanel a Gucci. Teď se podíváme na ty jednotlivé části příjmů naší klasické tabulce nebo screenrou, kde vidíme ty tržby kolem té úrovně 20 miliard euro, jako jsme vlastně viděli. Nárůst meziroční o těch 9%, tady vidíme Hennessy, vidíme tady to, Chardon, Kenzo, Hublot a další části velice pěkně rozděleny. A teď už se budeme podívat pomalinku na první z metod výpočtu vnitřní noty pro tuto společnost, kde uvidíme v závěrečném vyhodnocení, za jakou cenu bychom měli danou společnost případně nakupovat a zda už za současné ceny, případně v těch zajímavých propadech. Možná někdo z vás nakoupil, já jsem o tom taky uvažoval, ale nestil jsem, provést tabulku na výpočet vnitřní hodnoty, zda už jsme třeba tu dobu tedy nepromeškali. Takže první metoda výpočtu je metoda diskontovaného cashflow, kde se díváme na hodnotu cash operation v minulých letech 2022-2021 se ta hodnota pohybovala kolem úrovní 20, 19 dolarů já očekávám teď, že možná nám to trošičku klesne, protože ty první dva kvartály nebyly takové, jaké byly právě kvartály v roce 2022, i proto nám ta společnost vlastně na ceně klesala. Já tedy očekávám, že přes ty Vánoce teďka ten poslední kvartál bude asi velice pěkný, ten třetí kvartál nebyl vůbec špatný, ale neočekávám, že ty hodnoty tržeb, zisku, cash on operation budou stejné jako v minulém roce, což bylo přibližně těch 20 miliard, já tedy očekávám nějakých 18 miliard dolarů. Budoucí růsty očekávám 5 a 4%, i když Čeká se tedy, že ty růsty budou o něco vyšší a tedy raději jdu cestou bezpečnější. Discount rate je dost vysoký, 8,5%, protože tato společnost je opravdu, co se týká bety, dosti volatilní. Počet akcí je pěkný, nízký, což je dobře, neustále se nám pomalinku snižuje. Společnost i vyplácí nějakou mírnou dividendu. Možná by bylo lepší pro nás akcionáře, kdyby dividendu nevypláceli a prováděli spíše zpětné odkupy. Hotovost nějakých 11 miliard dolarů, takže na hotovost nějakou cash mají, což je dobře. Zadlužení nějakých 42 miliard, což v porovnání s tím, jaké mají hodnoty cash operation kolem těch 18 miliard, cash 11 miliard si myslím, že je opravdu zanedbatelné, že potom bychom se třeba vůbec nemuseli u této metody výpočtu dívat na ten odečet od vnitřní hodnoty, která nám vyšla nějakých 775 dolarů, pozor, je to v dolarech a po odečtení zadlužení jsme právě na nějakých 713 dolarech. Já bych se u této společnosti vůbec nemál dívat na tu hodnotu, vnitřní hodnotu 775 dolarů, kde si myslím, že opravdu to zadlužení není nějak vysoké a když jsem se díval, je do hodnoty 1, tedy do 100%, a je na úrovni nějakých se mi zdá skoro 70%, což vůbec není špatné. Další metrový počtu je zisk na akci a termin multiple, tedy hodnota PE, která se nám pohybuje na úrovni 23. Já jsem nastavil tři scénáře 23, 21 a 20 PE. Zisk na akci Uvidíme, jak dopadne v roce 2023. Analytici čekají možná o trošičku vyšší, nějakých 33, možná 34 dolarů za akcí. Uvidíme, jak to dopadne. Já jsem tedy nastavil trošičku nižší, nějakých 32, takže jenom pro rychlost se podíváme 34. Kdyby jsme to změnili, tak nám vyjde ta cena přibližně, ta vnitřní hodnota na nějakých skoro stejně, jako je diskontované cashflow kolem těch 780 dolarů. Já to tedy zpátky vrátím na 32 dolarů, protože uvidíme, jak to dopadne. Když se podíváme na nejlepší scénář, růst 9 a 7 analytici čekají minimálně na těch dalších 5 let ten růst vyšší než 10 já jsem nastavil menší. Normální scénář 7 a 6 a nejhorší scénář 6 a 4, různé hodnoty PI. Průměrná vnitřnota vychází na nějakých 700, skoro 40 dolarů. Spíše bych se díval, protože si myslím, že ten nejhorší scénář je dosti pesimistický, spíše bych čekal, že ta hodnota PI e. nám nespadne o tolik, teď jsme na hodnotách kolem 23, spíše bych viděl, že se budeme pohybovat právě kolem té hodnoty 23, 22, že by opravdu jsme se spíše měli dívat na ten scénář normální až nejlepší, takže tu úroveň kolem těch 780 dolarů, asi stejně jak je ta metoda podle diskontovaného cashflow. Další metrový počtu je dividend discount model, kde u této společnosti bohužel, jelikož samozřejmě se nám to vyplácí pravděpodobně nebo nejčastěji asi v dolarech, případně v eurech, a je tam to měnové riziko podle toho, co nakupujete za tu evropskou nebo ten vlastně americký eh, klon, vlastně ten eh, derivát, tak je otázka, jak vám to bude chodit opravdu. Velice pěkně nebo různě, pravím, kolísají ty dividendy, takže je odpravou otázka, tuto metodový počtu právě do vyhodnocení nebudu počítat. Když se na to podíváme, 7, minus 23, 53, 55, 7%, takže opravdu to dost skáče. Aktuální cena nějakých 816 dolarů vnitřního na to, co se týká dividend discount model, nějakých 472 dolarů podle toho, jaký požadovaný výnos chcete, kdybychom dali výnos pouze. 17%, tak nám to prostě ustřelí to, ta vnitřní nota do stratosféry, protože opravdu tu dividendu zvyšují velice pěkně u nějakých průměrně právě skoro 17%, takže to je právě otázka pro toto do uh, vyhodnocení, tedy nepoužijí, kdyby jsme 18%, se dostaneme na 11, když dáme 19, jsme na nějakých 600, takže to je opravdu otázka, já jsem nechal uh, 20%, a vidíte tedy, že nám to kleslo nějakých skoro 500 dolarů. Další metrový počtu je Grahamova valuace, kde se tedy díváme opět na hodnotu zisku na akcí a budoucí růst na nějakých 3-5 let. Vidíte, že je tu dost nízké číslo, co se týká analytiku, nějakých 7%. Já si myslím, že opravdu to číslo za těch 3 až 5 let bude opravdu vyšší. Řekl bych, že bude na úrovni kolem skoro i 30%, což je právě skoro těch 10% ročně, takže nějakých bych řekl třeba 25%, kde když právě nastavím hodnotu 20%, dostáváme se právě na tu cenu zase kolem těch 800 dolarů. Je to samozřejmě otázka, ale já si myslím, že opravdu mají na to, aby rostly třeba těch 8, maximálně 9% ročně. Yield třiáčkových korporátních dluhopisů se nám trošičku snížil, ustálil na hodnotě 5,28, bude nám samozřejmě se dále snižovat, protože Teď zase se nám, nebo aspoň je plán, co se týká Fedu, snižovat úrokové sazby více a dříve, než se tedy čekalo, nebo dříve asi stejně, ale více tedy, než se čekalo, minimálně o nějakých 25 bazických bodů, takže postupně nám bude ten yield výnos tříáčkových korporátních dluhopisů klesat třeba k hodnotě 5%, možná potom už i pod 5%, takže postupně se nám zase bude zvyšovat právě vnitřní hodnota společností. Aktuální cena 816 dolarů a vnitřní hodnota podle této metody nějakých 373, ale myslím si, že tento růst je opravdu hodně pesimistický, co se týká stran analytiků a čekal bych to spíše na úrovni těch 8% za ty 3 roky, takže když to spočítáte 8, krát vlastně 3, tak se dostáváme právě na tu hodnotu jakých 24%, což je nějakých těch 800 dolarů, kde jsme právě teď. Další valuace je podle Petra linče, kde se díváme opět na budoucí růst. Současná hodnota píjí nějakých 23,50, dividendový výnos 1,5% a prostě nízký, ale od této společnosti opravdu, kdo čeká dividendu nějakou vysokou, tak opravdu tady ji nenajde, spíše tu najde nižší dividendu, Výplatní poměr taky vypadá velice pěkně, je nízký, ale spíše tady uvidí právě ten velice pěkný růst dividendy. Viděli jsme za posledních 5-6 let růst o nějakých 16%, skoro 17%, takže opravdu velice pěkné číslo. Zase bych očekával ten budoucí růst na nějaké právě hodnotě kolem 24%. Potom jsme na. V hodnotě 1 s pravidlivém ocenění. Já se samozřejmě dívám na tu stranu bezpečnou, používám různé stránky, co se týká růstu od analytiků pro jednu metodu výpočtu něco, pro druhou metodu výpočtu, aby jsme to vykompenzovali zase jiného analytika, jinou analytickou stránku, tak zase něco jiného. Tady očekávají ten růst prostě nízký. Hodnota PI 23,5, vychází na to nějakých 0,4, ale jak říkám opravdu, si myslím, že ten růst budou mít pěknější. Další metrika je gnemo číslo, tu tedy nemůžeme použít. Hodnota PE a to je vyšší, než můžeme používat. Hodnota Operation Ratio: Díváme se na poměr provozní nákladů společnosti k jejím výnosům, kde jsme se podívali i na ty hrubé marže, čisté marže, které právě se nám pohybovaly kolem těch úrovní nějakých 19 kde hodnotu Operation Ratio hledáme pod 0,8 u této společnosti. Je to v pořádku, splněno 0,74, což je rozhodně dobré. Opravdu jsme viděli, že ty hrubé marže opravdu mají velice pěkné. 68-69%. Ty čisté marže už samozřejmě nejsou tak pěkné, takže opravdu musí za to prostě něco dávat. Ty výdaje za to, aby opravdu mohli tu značku tak dobře propagovat a samozřejmě prodávat a potom vymýšlet samozřejmě i ty nové. Modely kabelek a dalších věcí, ale i tak jsme na velice pěkném číslu 0,74. Jdeme tedy už na závěrečné vyhodnocení, kde když se na to podíváme, já tedy používám pouze tři metriky. Vidíme, že ta nejnižší je grema valuace, jinak tu máme hodnotu PI EPS 737, ale jak jsem říkal, spíše bych se díval kolem té úrovně nějakých 780 dolarů tak jak vyšlo dividend discount model. Já mám nastaven dividend discount model bez, tedy se zadlužením, proto vychází vnitřně to nějakých 608 dolarů. Margin of safety 10%, nakupovat bychom měli za 547. Když to přepnu na tu metodu výpočtu bez zadlužení, to máme tady K5, takže to zruším a dáme tu tuto dostáváme se na 628, protože nám to opravdu hodně snižuje právě ta Grahamova valuace, kde si myslím taky, že bychom se spíše mohli dívat na tu cenu právě kolem těch 800 dolarů, nějakých 780 dolarů. Takže co se týká vyhodnocení, tak vidíme těchto metrik Petra Linče nadhodnocené, já si upřímně myslím, že to zase tak nadonocené nemusí být, jak analytici očekávají. Samozřejmě toto video není investiční doporučení. Každý se a své prostředky musí převzít svoji vlastní zodpovědnost. To, co já tady ve videu říkám, je pouze můj názor na danou společnost. A toto video má pouze podobu zábavní, je tedy vytvořeno pouze pro vaši zábavu. Co si o této společnosti upřímně myslím? Na závěr myslím si, že pro Nějaké začátečnické, no, první budování pozice, si myslím, že ta aktuální cena, kdyby byla kolem 800 dolarů, kde jsme i byli pod eh, nějakých 800 dolarů, byli jsme na úrovni nějakých 730 dolarů, kde se opravdu si myslím dalo uvažovat o tom, že společnost byla minimálně nějak mírně s myslím s tím pohledem do budoucna, tak si myslím, že nějaké první budování pozice kolem té ceny 800 dolarů si myslím, že vůbec nemusí být. Špatné, já tuto společnost si nechám v ledáčku, nechám si ji na vočlistu a případně opravdu, pokud by se mi zdálo, že ta cena kolem těch 800 dolarů je opravdu relevantní a myslím si, že ta společnost je opravdu kvalitní, je možné, že bych ji do portfolia zařadil a to rovnou do svých top 15 společností, v tomto případě nějakých top 20 společností, protože si myslím, že to je to opravdu velice kvalitní společnost. To je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře, rozhodně napište, co si myslíte vy o této společnosti a o Výpočtu vnitřní noty, který jsem provedl. Já si opravdu myslím, že jsem tam opravdu dost pesimistický. Spíše bych se díval opravdu s tou vnitřní notou kolem té ceny nějakých 770 780 dolarů. Si myslím, a taky si myslím, že to není úplně optimistické číslo a opravdu nejsme od toho zas tak daleko. Proto říkám, že ta cena kolem těch 800 dolarů by možná mohla být relevantní pro nějaký třeba první nákup. Ale rozhodně budu vděčný za váš názor, případně pokud mi napíšete, že tuto společnost portfoliu třeba máte nebo o ní uvažujete. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už další dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, za což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak se ho nezapomeňte zakliknout. There's a company behind every stock. If a company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.